příběh, který vám zahrají žáci 4. a 5. ročníku. Jeho název je Perseus a Andromeda, pocházejí z knih Staré řecké báje a pověsti, kterou jsme četli celý tento školní rok. Přeji vám příjemnou zábavu. Podívejte, na to je souhvězdí Perseus. Nalevo od něj je Andromeda. Mají zvláštní jména. Zajímalo by mě, kdo je vymyslel. Jestli chcete, budu vám vyprávět můj příběh. Snad náš příběh, ne? Máš pravdu, drahá. Mohu začít? Ano. Tak tedy, mé jméno je Perseus a jsem synem boha Dia a princezny Danae. Můj děda král Agriseus mě Amuletu chtěl zahozit a tak nás poslal po vodě v uzavřené trhu. Ale měli jsme štěstí. Zachránil nás starý rybář. A co bylo dál? Ujal se v nás král jménem Polydectes. To byl dinosaur? Ne, král. A ten král si chtěl vzít mou matku za ženu. Ale ona ho nechtěla, žil jen pro svého syna. A tak si král vymyslel lest. Chci se oženit s jednou princeznou a chci dát na obyčejný dár. Vezmi se nejlepší odplaně a přivezmi hlavu na dům. Tak jsem vyrazil na dlouhou cestu. Nezapomněl jsi na něco? Na cestě navštívili bohové, Pallas Athena a Hermes. Pro boj s Medusou budeš potřebovat tento štít, je lesklý jako zrcadlo. V něm uvidíš vše, co se za tebou děje. Jaký bývají meč, který nikdy nemine cíl. A také létající sandály, které ti donesou tam ještě. A tak jsem vyrazil na dlouhou cestu pro hlavu Medusy. To sedí Meduze hlavolože. Tohle byla krasavice. Kdy na hlavě místo hlasu měla hady a na koho pohlédla ten z kamení. Nevěděl jsem, kudy mám jít, a tak jsem zašel z náladu ke třem Grácím. Kdo to byl? 3 slepé babiny, které měly dohromady jedno oko, aby se půjčovaly. Počkal jsem, až jedné z nich oko opadlo na zem. A schovali jsme ho. Kdo nám ukradl oko? Rak nám. Potrestáme tě. Oko vrátím, až mi řeknete, kde najdu Medusy. Na ostrově Gorgon. Tak jsem stažená oko vrátil a spěchal se Meduze. Hlavu jsem jí usekl a strčil do sedla. A spěchal za mnou. Tak nějak. Cestou zpátky jsem na břehu moře spatřil princeznu přivázanou ke skále. Z moře se na mě řídila obluda, která mě měla sežrat. Ale nesežerala, protože jsem jí kouzelným mečem spreskal. Má matka Kassiopeia a můj otec Kefeus za mou záchranu moc děkovali. Děkujeme ti, tateční mladíku. Bez tebe by naši dcera neměla. A byla svatba. Ne, ještě jsem musel odevzdat hlavu Medusy králi Polydectesa. Ten však nechtěl věřit, že ji mám a z pytle ji vytáhl. Hned z kameně. Tak se zjevily Athena a Hermes a já jim vrátil jejich dary i s Medusou. A pak byla svatba. Slavná svatba. A protože jsme se měli moc rádi, Tak nás můj otec po smrti přenesl na oblohu. A tam už spolu postali záříme. ale teď už musíme jít. Čekají na nás ostatní hvězdy. Těšilo nás a mějte se tu krásně, malí pozemšťané. Krásný, takový odvážný a urostlý. Až budu velký, chci být jako on. Dobrou noc. Dobrou noc. Krásnou noc, Andromedo. Krásnou noc.